Co, jak to vypadá? Ty krávo, no. Já mám ve měst takovejhle, jako to je k hovnu, že jo, jako. My máme nic, že jo, ty jo. To bude právě, jak jde, říkám taky, jestli jdeme tato ujitu, ale tak to je píču. Tady budou co nevidět, hele, si myslím, ty jo. No, právě, že jsi mě to slyšel. No, ale už, už. Jde o hroby, ale... No ty krávo. Vole, nejsou v Řensku. Hele, už, už. Pomalej! Pomalej! Pomalej!